Vítejte u dalšího dílu Road Look TV, tentokrát opět s přídomkem Mini. Slíbili jsme vám, že Road Look Mini bude o opravdových automobilových lahůdkách. No ale tak znáte to, není každý den posvícení, takže se někdy musíte spokojit s malou, ale skutečně malou lahůdkou. Octavia dostala nový benzínový přeplňovaný čtyřválec s objemem 1,8 litru a označením TSI. No a co, říkáte si možná? No ale tenhle motor za prvé nahrazuje jednotku 2.0 FSI. Za druhé může být považován za nástupce legendárního 1.8 turbo. No a za třetí je fakt dobrý. O kvalitách Škody Octavia dnes může pochybovat jenom blázen nebo zarytý odpůrce škodovek. Mladoboleslavský liftback a kombi na pomezí nižší střední a střední třídy dokázal své kvality několika oceněními, ale hlavně vynikajícími prodejními výsledky. Jen pro ilustraci, v roce 2006 se v Česku prodalo 14 608 kusů Octavií, což jsou čísla, o kterých si mohou ostatní auta nižší střední, ale i střední třídy nechat zdát. Pokud někdy Octavia měla nějaký problém, pak souvisel s nabídkou motorů. Na soupisce jednotek totiž ještě donedávna scházel silný benzínový agregát s kultivovaným chodem a přitom vysokým výkonem a točivým momentem. Atmosféricky plněný čtyřválec 2.0 FSI sice měl jisté kouzlo, ale na sportovní svezení nestačil. Proto Škoda zařadila do nabídky novou jednotku z konstrukční kanceláře Audi s objemem 1,8 litru. Když už jsme u těch kombinací, námi testovaný model dorazil v nejvyšší výbavě Laurin a Clement, která dělá z Octavie kus luxusního auta. Zapomeňte na Holátko Classic. Za 759 900 korun vás čeká velká porce výbavy, včetně interiéru v kombinaci kůže a alcantary, koženého multifunkčního volantu, elektricky ovládané sedačky řidiče, automatické klimatizace a třeba i chromových prahových lišt. Tak a dost o výbavě, vracíme se k motoru. Co je na něm zajímavého? No je toho celkem dost. Třeba vodou chlazené turbodmychadlo, variabilní časování sacích ventilů, vyvažovací hřídel, příjemný zvuk a hlavně výborné hodnoty výkonu a točivého momentu, dostupné v širokém rozsahu otáček. Nová generace přeplňované 1.8 nabízí točivý moment 250 Nm, dostupný v rozpětí 2700 otáček. Nový motor přišel o klasickou špičku, ale za to poskytuje maximální výkon 118 kW v rozmezí 1200 otáček mezi 5000 až 6200 otáčkami. Zajímavě vyznívá srovnání nového motoru 1.8 TSI a starého 1.8 turbo. Starší turbomotor se stejně jako novinka chlubil relativně vysokým točivým momentem 220 Nm, výkon vrcholil na hodnotě 110 kW v 5700 otáčkách, ale okamžitě začal klesat. Maximum točivého momentu dostupné od 1500 otáček a strmě rostoucí křivka výkonu způsobuje rychlý nárůst síly od nejnižších otáček. To nejzajímavější ovšem přichází kolem 3000 otáček. Odtud až do 6000 otáček motor úžasně táhne a Octavia fantasticky zrychluje.
Čtyřválec 1.8 TSI má dvě polohy. Obě jsou příjemné, skvěle propojené, ale každá úplně jiná. V nízkých a středních otáčkách se motor chová jako andílek. Není slyšet, nemá velký hlad a dělá z Octavie naprosto pohodové svižné auto. Druhá poloha sportovního auta, byla doposud doménou modelu RS. Díky přeplňovanému benzínovému čtyřválci 1.8 TSI však dostala sportovní příchuť i standardní Octavia. Krása sportovní polohy motoru spočívá v tom, že máte k dispozici dostatek výkonu a točivého momentu v širokém rozpětí otáček a také, že přechod mezi řekněme andělskou a ďábelskou polohou nedoprovází žádné nakopnutí, pískání ani jiné nepříjemné projevy. Je to trochu paradox. Ve městě, zvláště na příčných nerovnostech, se zdá Octavia na 17-palcových kolech tvrdá. V zatáčkách se ale ve vysokých rychlostech rozhoupe a musí se stále rovnat. Motor zkrátka jakoby předbíhal podvozek. Škoda Octavia 1.8 TSI dosáhne maximální rychlosti 223 km v hodině, z 0 na 100 zrychlí za 8,1 sekund. Spotřeba činí 10,1 litrů ve městě, 5,9 litrů mimo město a 7,4 litrů v kombinovaném provozu. Octavii, která má stále dost síly, aby zatápěla i modernějším konkurentům, rozšíření motorové palety o nový přeplňovaný benzínový motor vyloženě prospělo. Milovníci komfortu a zároveň rychlé a čas od času sportovní jízdy mají konečně zelenou.